Čau čete, dneska jsem na tom nejepičnějším eventu, co se zatím děje v České republice. Za mnou právě za chvíli bude ten nejlepší rap battle mezi Petrem Pavlem a Andrejem Babišem. Tak jsem velice zvědavý, jak to dopadne. Hele, to začíná. Three, two, one, go! Jo, Petr Pavel, Lový Havel, tomu nevěřím. Já jsem spasitel národa, všechno vyřeším. Mezi tím, co jsem zakládal přes 200 firem, tak Petr Pavel šil ve válce s tím kulometem. Ještě jsem neskončil, tak poslouchej, Péťo. Ještě mám na Péťu jednu silnou páku. Petr nechce mír, Petr chce jen válku. Určitě se kámoší i s panem Putinem. Nedivil bych se, kdyby mu říkal i Ninině. Tak ukáž, co v sobě, ukáž, tak ukáž. Jo, let's go. Pomluvání nadávání není mojí láskou. Zalete ale už obu Babišovi páskou. Rozhovory s tím jsou jako rozhovory s cementem. Je to hruza, je to povídání s dementem. Je mi furt, že u mě furt rozhazuješ trby. Trby, který zmizí jako větu prdy, ale věc, která mě sere na tobě vážně nejvíce, jak ze státu vysáváš ty stučný tisíce. Ty vole, ještě jsem neskončil. Ještě poslouchej. Lidi lidem vyprávěj, že seš mega vůdce, pro mě a mých zastánce seš jenom fakt škůdce, takže kdo je se mnou a stojí na mý straně, zařadete Babiši, vypadni z téhle země. No tak ty vole, co do prdele, ještě máme naději. Běž to prdele, Pavle, ty chceš jen váku.